Když máme řešit rovnici kvadratickou, tak vždycky ty dva kořeny můžeme zapsat pomocí vzorce méně b plus minus odmocnina z diskriminantu lomeno 2a, kde diskriminant je roven b na druhou méně 4ac. No a ty případy, když diskriminant je reálné číslo, tak ty už jsme rozbrali v minulých videích a to je docela bez problémů, protože tu odnosinu umím dělat celkem v pohodě. Ale problém nastane, když diskriminant je nereálné, nějaké imaginární číslo, třeba 4 plus 3, tak najednou z toho dělat odnosinu už taková sranda není. A to právě uvidíme na tomto příkladě. Každopádně nejdřív si rovnici převedeme do tvaru, kde pěkně vidíme koeficienty. To budeme potřebovat, protože tady dáváme to Bčko, Ačko. Potřebujeme prostě ty koeficienty dobře vidět. Takže upravíme. Máme x na druhou. A teď, kolikrát tam máme x? To je v těch prvních dvou členech, které je minus 8x a minus 3x. Takže když vytkneme třeba minus 1, můžeme vytknout. Takže máme minus 8 plus 3i. To je toto Bčko. A teďka absolutní člen, to je tady 13i a 13, takže plus 13 plus 13i. No, takže máme jednotlivé koeficienty. Ačko by byla jednička, Bčko méně 8, méně 3i třeba řekněme. Bylo to, jestli to roznásměrné nebo ne, že jo? A plus 13 plus 13 je koeficient c. Takže když budeme počítat diskriminant, a víme, že diskriminant je tedy b na druhou méně 4ac, takže b na druhou bude méně 8 plus 3i, to celé tedy na druhou, a teďka méně 4ac, takže méně 4, a je 1, a c je 13 plus 13i. No. Tak. Můžeme upravit dále. Tady ta minus jednička. A to mělo být napsané v závorce samozřejmě. To jinak by to nebylo správně. To mínusko platí k celému. Jinak vidíme, že i ta trojka musí být s mínusem. Takže minus jednička je na druhou je pořád 1. Takže můžeme prostě normálně umocnit to 8 plus 3i na druhou. Dostáváme 64, 2ab, když podle toho vzorce roznásobujeme, takže plus 2 krát 8 krát 3i a plus 9i na druhou. Plus 9i na druhou. No a tady ten zbytek, to máme ještě minus 4 krát 13, minus 4 krát 13 a méně 4 krát 13i. Méně 4 krát 13i. No. Můžeme ještě dál upravit. 64. Zatím necháme ještě. A teď tady máme 2 krát 8, to je 16. A krát 3, to je 30, plus 3 krát 6, to je 18, takže 48. Plus 48i. Plus 48i. A i na druhou je méně 1, takže celkem tady máme méně 9. Pokročíme dál, 4 krát 13, to je 40, 4 krát 13 je 40, plus 12, to je 52, takže méně 52 a méně 52i. No. A teďka se podíváme na to, už sečteme ty složky reálné a složky imaginární. Takže reálné složky tady máme 64, minus 9 a minus 52. Když sečteme 9 a 52, tak dostaneme 61. Takže od 64 musíme dočíst 61. A to je 3. 64 méně 61. Dostáváme 3. No. A teď ty složky. Imaginární tady máme 48 a méně 52. 48 méně 52i.
To je méně 6i. No, to je méně 4i. Takže 3 méně 4i je diskriminant. No. Jenže my potřebujeme znát odmocninu z diskriminantu. A to právě není tak jednoduché. Existuje několik způsobů, jak zjistit, jaká má být odmocnina z tohoto čísla. A ten způsob, který vám ukážu já teďka, tak se nazývá algebraický, protože využíváme stále jenom to algebraického tvaru, zatímco ve způsobu druhém, kterém se říká goniometrický, musíme to číslo přepsat na goniometrický tvar a pak zase z goniometrického tvaru, když zjistíme to, musíme zpátky na algebraický. A to z toho podle mě činí trochu složitější způsob navíc. Navíc v některých případech, když to nevychází pěkně, což by tady asi nevyšlo, tak by bylo potřeba znát vzorec pro kosinus a sinus polovičního úhlu. Proto si myslím, že snažší je ten způsob, který vám ukážu já, kterému se tady říká algebraický. Co my víme? My víme, že diskriminant je roven 3 méně 4i. A zajímá nás odmocnina z diskriminantu. No a určitě to bude nějaké komplexní číslo zase. Takže ho můžeme zapsat ve tvaru a plus bi. No. Takže když odmocnina z diskriminantu je a plus bi, tak když tuto rovnici umocníme na druhou, tak zase dostaneme diskriminant je roven a na druhou plus 2abi a plus bi na druhou, plus b na druhou i na druhou, plus b na druhou i na druhou. Přičemž i na druhou je méně 1, takže můžeme ještě napsat trochu dál a na druhou plus 2ab krát i samozřejmě a méně b na druhou. No. Takže, když se na to podíváte pořádně, víme, že diskriminant, že nějaké, nebo nějaké, prostě d je rovno 3 méně 4i a zároveň, že je to rovno tady tomuto, tak jsme schopni získat ty jednotlivé složky. Víme tedy, toto je diskriminant, tohleto taky diskriminant, takže mezi tím je rovnost, přepíšeme 3 méně 4i, je tedy rovno a na druhou plus 2abi, méně b na druhou. No a z toho zase můžeme vytvořit dvě rovnice, tím, že dáme do rovnosti složky. Složky, které jsou reálné a složky, které jsou imaginární. Tak, reálné složky. Tady je ta trojka a na pravé straně je a na druhou méně b na druhou. Takže 3 se musí rovnat a na druhou méně b na druhou. No a složky imaginární. Tady máme méně 4i a na druhé straně plus 2abi. Takže méně 4, a tím ičkem bychom zase rovnou mohli vidět, takže ičko neopisuju. Máme 2ab. No. Takže teď hledáme ab na základě této soustavy rovnic. No, jak na to? Máme na to rozhodně potřebné místo, není to úplně jednoduché. Z druhé rovnice se vyjádříme jednu z těch neznámých. Takže máme minus 4 je rovno 2ab. Takže si třeba vyjádříme b, tak co rovnici vydělíme dvěmi a. A předpokládáme, nebo říkáme, že a je různo od nuly, protože pokud by a bylo nulové, tak ta rovnice splněna není, takže ten případ už uvažovat nemusíme. A hlavně ani uvažovat nemůžeme, protože chceme dělit dvěma a. Tak, z toho tedy dostaneme, že b je rovno méně 4 lomeno, a viděli jsme to dvěma a. Jo, na té pravé straně tam se nám 2ačka, 2a lomeno 2a viděli, a na pravé straně jsme, nebo na té, co byla původně levá, jsem tady přehodil, tak jsme dostali méně 4 lomeno 2a. Když pokrátíme zlomek, zkrátíme dvěma, tak dostaneme minus 2 lomeno a. No a toto dosadíme do té první rovnice, a tak dostaneme rovnici o jedné neznámé, takže použili jsme vlastně klasickou dosazovací metodu. Takže máme 3 plus a na druhou méně, a týká je tam b na druhou, a b je tady toto. Takže méně 2a, 2 lomeno a, méně 2 lomeno a, to celé na druhou. Takže zbývá nám vyřešit takovouto rovnici. A tady nemá být plusko, tady má být rovná se. Samozřejmě. Tak. Napřed umocníme
A převedeme trojku na pravou, na všechno převedeme, no trojku převedeme na levou stranu, ale napíšu to jako a na druhou. Teďka minus, a minus 2 na druhou je 4, a lomeno a na druhou, a minus 3. Trojku jsme převedli na druhou stranu, minus 3. A to se má rovnat nule. Teď to vynásobíme a na druhou a dostaneme takovouto rovnici. A na druhou krát a na druhou je a na druhou, to celé na druhou. Minus 4, tady a na druhou se nám pokrátí, a minus 3a na druhou se rovná nule. To můžeme napsat ještě jako a na druhou, když trochu hodně pospřázíme ty členy, tak tady bude méně 3a na druhou, méně 4 se rovná nule. Tak vidíte, že to je vlastně kvadratická rovnice, kde místo x máme a na druhou. Takže provedeme substituci. A pokud už pár takových rovnic máte vyřešených, tak to zvládnete i bez substituce, ale je to, když tu substituci provedete, tak je to rozhodně přehlednější. Takže když provedeme substituci nějaké, já nevím, třeba t je rovno a na druhou, tak dostanete rovnici t na druhou méně 3t méně 4 se rovná 0. Kterou jsme docela v pohodě schopni vyřešit jednak pomocí diskriminantu, ale i pomocí rozkladu, protože my chceme nějaká čísla, která když je vynásobíme, tak dostaneme čtverku, ten absolutní člen, a když je sečteme, tak dostaneme trojku. Takže jako by jako minus, minus 3, což je 3. Takže když máme čtverku a jedničku, mělo by to dát minus čtverku, takže čtverka a jednička už zní skoro dobře, ale teď něco z toho musí být záporné, aby nám to po vynásobení dalo minus čtverku. A navíc potřebujeme, aby když je sečteme, tak jsme dostali trojku, čili bude čtverka a méně jednička, čili t minus minus 1 je plus 1. A se jednoduše ověřit, jestli jsme to provedli správně. Vynásobíme absolutní člen, dostanete minus čtverku a lineární člen bude minus 4t plus 1t, to je minus 3t, takže to jsme provedli v pořádku. A z toho dostáváme, že t je rovno 4, že t je rovno 4, nebo t je rovno méně 1. Fajn, a my jsme ale řekli, že t je a na druhou. Takže, když provedeme návrat ze substituce, tak dostaneme, že a na druhou se může rovnat 4, nebo a na druhou se může rovnat méně 1. No a tento případ evidentně, kdy a na druhou a je nějaké reálné číslo, že když ho musíme na druhou, tak rozhodně nemůžeme dostat záporné číslo. Druhá mocnina reálného čísla je totiž vždycky kladná. Takže z toho žádné řešení nebude. No a když a na druhou je rovno 4, tak to odmocníme a a je rovno plus minus 2. Je minus 2 samozřejmě, nesmíme na to zapomenout. No a čemu teďka bude rovno Bčko? To se budeme muset podívat trochu výš, my jsme si totiž Bčko vyjadřovali jako méně 2a. Takže máme B, já to přepíšu tady ještě, B je rovno méně 2 lomeno A. A teďka, když za to dosadíme, tak v prvním případě, když je A rovno 2, tak B bude rovno méně 2 lomeno 2, což je méně 1. Méně 1. No a když bude A rovno méně 2, tak dostaneme méně 2 lomeno méně 2, to je 1. Takže teď už máme ten diskriminant, že může být roven, a docela dobrá se kontrola, jestli tam jste někde neudělal nějakou obrovskou chybu, je v tom, že ty dvě čísla, ty dvě odmocniny, ty diskriminantu tady, jsou vzájemně opačná čísla. Vidíte, že ty znaménka jsou tady prohozená. Tady je plus 2, tady je minus 2, tady je minus 1, tady je plus 2. Takže tady můžou být třeba, jako A a B můžou mít stejné znaménko, ale to druhé řešení, nebo ta druhá odmocnina tam má jako vždycky opačné znamenka. Takže odmocnina diskriminantu pak je plus minus 2 méně i. Nebo bychom také mohli psát plus minus méně 2 plus i. To je samozřejmě jedno. No, takže máme odmocninu z diskriminantu a teď dosadíme do vzorce pro kořeny kvadratické rovnice, tedy x 1, 2 je rovno méně b plus minus odmocnina z d a lomeno 2a.
No a teď se musíme podívat, jaké byly ty koeficienty. Tak. Méně b. B je méně 8 plus 3i, takže b bude 8 plus 3i, teda méně b bude 8 plus 3i. 8 plus 3i. No, teď máme plus minus 2 méně i, to je ta odnosina diskriminantu, lomeno 2a, a a bylo pouze, ačko bylo jednička, čili lomeno dvěma. No a teď už nám nic nebrání tady vypočítat jednotlivé kořeny. První kořen x1, třeba když tady dáme plusko, tak máme 8 plus 3i a teď plus 2 a méně i. To celé lomeno dvěma. 8 plus 2 je 10 a lomeno dvěma je 5. 3i méně i je 2i a lomeno dvěma je plus i. Takže 5 plus i je jeden kořen a druhý kořen x2 bude rovnáno 8 plus 3i. No a teďka sem dáme minus, minusko, takže máme minus 2 a minus minus i je plus i. To celé lomeno dvěma. Takže 8 minus 2 je 6 a lomeno dvěma je 3, takže 3. A 3i plus i to je 4i lomeno dvěma, takže plus 2i. A tím jsme hotovi a řešení zadané rovnice řešením by byly dvě komplexní čísla, 5 plus i a 3 plus 2i.